concert. Thank you.
Letraro Brno. Nice. Druhý místo, Marek Pável, to je doba. A třetí a stálej zahraniční host, Jan Lištinský. Ještě dokud tam počkáte, tak ještě jednou bych chtěl říct, že to je závod Radka Drápy, který byl lehký závodit a předávali ho jeho nejbližší. A vaše to závod líp, tak kdy se nám už objevuje na medaile město Eliška Šubertová. Jednou už dneska naposled. Letky Drápy, to je závod a předávali ho otec. Děkujeme jemu. Děkujeme.